načítané boli, okej. Okay. Najisté spadlo to. Scarlet, jo. Undeady, Drenej. Tak jako proti Undeadu by to nemuselo být špatné, protože má Swarm a já mám Block Chance. Je to Organic, Organic, Organic. Zealot. Living Attack, Zealot. Defend. Že bych si dal Zealoty. Fire Elemental. Asi Zealoty, no. Se nám se být špatné, zkusím Zealoty. Mám attack range na tavrách větší, tak to je hodně dobrý. To je hodně OP. I můžu agrovat lépe hrdiny. Hleda Sabre je hrozně dobrá na agrování hrdinů v tom případě, no. Je hrozně dobrá na defense. Jak má ty větší armory? To OP. Můj Zealoty už... Já templáři, vlastně to templáři Zealoty mám od začátku. Templár. Chtěl být proti Undeadovi, to by bylo docela free push. Z začátku. Jako démon bude pushovat, no. U Drenej je to sporné. Se uvidí. Má obletky má Elder Redar Witch. OK. Dobrá magie, no. A proti Scarletům je to dobrý, no. Ti nejsem moc proti magii vybavení. A blbě proti magii jsou vybavení. Vlastně nejsou vůbec, no. Nemá žádný anti-magic nebo něco. Víš proti basic atakům. Ono štěstí ten upgrade nebyl na mě, nice. Už stahuju, 30 giga má Warcraft 3, jo, no, má. Máš dobrý internety. Jestli máš jako dobrý internet, nějaký gigabitový internet na optice, tak to stáhneš za chvíli, ne? Co těším, až bude nějaký 6G nebo 7G. Bude insta úplně stažený všechno. Dobrý internet, nemusí stačit něco jako já mám já taky. A to je co? To je kolik? Takže vám padá internet. No ale já mám odstahování, že jo? Já nemám moc společného. To je dvě různé věci, jestli máš rychlý internet a stabilní internet, to jsou úplně dvě různé věci, které spolu nesouvisí vůbec. A chápu, jako bylo to vtip, já to chápu. Dobře mě. Jen říkám, jen poukazuji. A to problematiku. Jsem na Wi-Fi, nemám internet na Macu. Nemáš, jo? To je v prdeli. Tam připojené. Wi-Fi, já nevím, jako z Wi-Fi to bude docela blbý, ne? Vypadne Wi-Fi a padneš. Jak Lucky, s Sauronixem. Není Lucky náhodou na Wi-Fi, ne? Nebo se Sauronixem? Nejsi náhodou na Wi-Fi, než ti to padá? To asi ne, že? Ty máš prostě nestabilní net. Asi jen Lucky, no. Možná bych mohl dát ještě na mid, no. To bylo ideální. Takže ty templáři budou hodně dávat damage do těch dinosaurů. Třeba i dvakrát damage, 30% do organických strong creepů. Akorát je otázka, co je klasifikováno jako strong creep. Všechno to není level 1. Adam.
Třeba to namítnu, abych generoval víc goldů. A tak Wi-Fi můžeš mít taky rychlo, že jo? Třeba nějaký 5Gčko. A stáhneš hnedka. Potom přijde 6Gčko a 7Gčko a... Insta speed. Těším se na ty velké rychlosti, na to přijdou. To úplně... Třeba představ si mít třeba 200 GB hru, stáhnu to instantně třeba. To není tak daleko od reality, actually. Jo, to je dobrý, pušu, nice. Pušu Sauronixe. Kurva, jak to spadlo do oka, dobyť. Pušu Sauronixe, dokonce i Blackyho. Tož bych měl díky tomu, díky těm templářům. Jo, test má Necromancery, to je Replace. Když tam pěkně generuju goldy na midu. Doufám, že doháním, no. Budu doufat, že to doženu. Dobrý, zatím to dávám. Jo. Už dělám magiu. Co budeme nějakou masonry možná. A nebo dvojku hlavní. No ještě lepší. Nějaký hero na mít, ale podle mě to se tam neodrží, jakože oni nemají moc upgradeů a test tam taky nemá. Už dělám armory. A pěkně to pošlu. Stále. No jo. OK. Mám největší skóre, jo. Jako nedívám se, jakož pošlu všechny linky. A na midu se taky celkem držím dobře. Ještě má sondry tam zám. Tak hraje na trojku, jo, Sauronix. To je insane. To je úžasný. Já si taky dám na trojku na Sauronixe, no. Akorát, jo, dobrý, jako pušu ho i s tou trojkou na štěstí, takže teoreticky by se mi to mohlo vyplatit, jako tam dát na trojku z báze a by mělo vyfungovat. Takže tam dát na trojku a žít. A žít. A my to taky celkem dávám. Už mám nejvíc goldů, jsem předehnal všechny, nice. Právě jsem to estram, no. To má stack pěkně. Je problém. Podle mě už ho neporazím, no. Já myslím. To už neodpušu. Už dohnali upgradey. Už dle mě nedám, no. Má nastakované rangetka hlavně.
Já je patřil na hlavní dvojku. Ještě bych dal dobitu na trojku, jo? Ideálně. A bylo by to svít. Dobrý vztah Sauronix, no. A Black Keith mě taky pušuje. Lifesteal, jo. Já myslím, lifesteal je tak worth. To je otázka. Base defense je asi lepší, podle mě. A no, melee lifesteal. To bude takový divný ten lifesteal trošku, no. Jako, můžete jen tak zkusit. Když mám radši ten base defense, no. Než lifesteal auru. To se asi říká o hrdinu, tady tenhle tak. Jako supporta. Bude blbý tohle asi, nebo nebude? Bude možná mohlo být. Docela dobře. Taky taky pušuje celkem hodně. To bych mohl dát bez spellu ten hořešek a dole použiju spell. Tak jo. To na midu taky nějaký ten hero, tam to taky cítím. Ježišmarja, už tady utočej. Už možná, nevím no, až to dám bez spellu. Ten jsem jistý úplně no. To zabitý je asi magii, nebo nevím. Když nemá ještě magii, tak je to asi jedno, spíš tě rangetka. To je zase nezabitelný stack tohle. Insane. Ty letačky musím zabít, to je taky pravda. Musím fokus na lutnetka. Forging Fire. A další jednotku v baraců. Tam ve věžkách, to je taky klíčové všechno. Je ten stack. Než odpušuju, to bude trvat teda. To nějaký splash, no. Třeba tohle, no to taky potřebu. A když já poslal hrdinu na mě, tohle nemůžu, protože když ho počnu zimidu, tak on bude nahoru. Na agru, já to se to nechcu. Já musím čekat. Unlucky, no. Ale už to bude, za chvíli. Jsme se naexpí můj hrdina pořádně. Pěkně naexpanej bude. No, více expíku pro mě. Tento Sauron si to pěkně pušnul tu ten mid. Přesně to, co jsem chtěl udělat já, no.
Která se teďka vyplatí možná. Podle mě provide. Proč ne, aby to bylo nejlepší. A my se tím myslí, jestli projde. To je nejsi chci fight, že tenhle jste jako obrovský. Jsme na expíným hrdinou. Možná tam pošlu toho na expíního, až umře, actually. To možná je lepší trošku. Když jako dávaj mu. Sauron, jak se by tady nám jdou pěkně, pěkně damageujou, no. Přesně do budovy. A to je Konamit, jo? Nebo kam si? Jo, do budov. Přesně. Nice. Taky na trojku na oblekýho. Tam maky Sauronik si no. Jsem měl přeagrovat toho mého hrdinu. Na hlavní třeba. To je blbý no, ještě to nevyšlo. Blbý no. Blbý no. Jste blbě no. To je unlucky prostě. A víš, že musíš útočit barak s hodou jiné jednotky a věžkama do hrdiny. Nebo tím, co, na to, že by útočili jednotky, tak musíš to. Jo, okay. To je divný, no. To je hrozný to zmražení, to je dlouho. Ale je to useless spell, jakože to zmražení. U těch trénů je tak hrozný useless. Že ty si ty zmrazíš, ale to ti to pomůže, stejně se pak ty je prostě nezabiješ. Oni se akorát rozmrazí a stejně tě pušujou. To je hrozný useless. To je pán sračka. Mám lepší co spely, které ty jednotky actually zabijou. Je nejhorší podle mě ultimátka ve hře. Jo, dva hrdiny jo. To oni chceš tady zničit. Já si hrdinu byl potřeba dolů. Já doufám, že ne teda, no. Já doufám, že ne. Pěkně si rozmrzeli, nice. A ty to zničte, moje jednotky. Krát crossbow ani nemá damage. On se ti bugnul do stromu ten hrdina. Lol. On se ti buchnul do stromu. To se stalo i Sauronovi předtím. To je unlucky no, že se ti může buchnout do stromu. To je ten můj stack ještě víc nezabitelný než ten tvůj.
A časové tady, já už tam jsem půl hodiny. To nebylo načasování. Já tam jsem furt. Že jo. Ale test tě dobře taky zničil, no. Ten tě taky dál, no. Že otestoval ten test. Jak to testové dělávají. Vidím, že jste přišel test, no. Když na tebe dali oba dva naraz. Docela lucky, že jsi to přežil. Ty jo, na mě jsi měl velký stack, já to zabil asi 10 minut. A bylo už tak 5 minut třeba. Skoro. To je mega dlouho. Měl u mě velký stack jakože. A že ne. Jaké upgrade udělám? Asi půjdu rovnou na trojku hlavní potom, no. Máš shit spell, no. Tier 2 je shit úplně. Říkám. Ještě Blacky se přidá. To je bitva 4 armád. Ta nejsou, tam jednotky už nejsou, no. Prakticky. A jinak dobrý. Jakýho main? Jaký main? Jako hlavní budova? Co se dá potom? Nevím. Holy třeba. Main base, jo? OK. Main base. Čekuji, co znamená, ale jo, no. Nebyli v ruskou verzi? Vy jste hráli nějakou ruskou verzi? A teď tu Hollywoody vytvořil Rus. Teď Hollywoody vytvořil Rus celý, tak ruská verze je originální. To bude jakože o toho autora. To i ta anglická verze je ruská, protože to vytvořil Rus. To je v ruštině, jo? A proč? To jako Blade vás potrojil, nebo? Co? Jako bait patrol, jo? Ty na 4 Blacky už na mě, jo? To je za MRD. Co bylo? To byl nějaký další hrdina? To byl asi Odán nedá, no? To je jaký mít. Musíte si řešit ten mít, no. A nemůžu mít asi na jedničku úplně, no. Já na jedničku, na dvojku. To asi ne. Tak ještě třetího hrdinu, jak spím. No počkej, já jsem naposlal tuhle, aha. To jsem posral. Já chtěl spít toho třetího hrdinu. Tak nic no, nevadí.
Doufám, že já zabiju hrdinu. Já jsem ho. Jaká armáda tady zas? To musím vyfarmit všechno. Když jsem najednou dostával, začal dostávat málo goldu hrozně. Musím pofarmit pár goldů. Bohužel na ultimátního nemám unlocky. Já jen, chodte do té barakci. To je, přežinálo se celou bází. Okay. Resurrection. Tam jebnu. To pěkně oživuje moje jednotky a jsou ještě víc nezabitelné. Na štěřku dolů asi dám. Protože Blacky tam má taky na štěřku. Tak ať to pěkně kantruje. Krosová peněz zůstávám, ale. To je dobře. Blacky má nejvíc, jo. To někde vyfarmil. Blacky. Pofarmil prachy, no. Jak pošlu ultimátního dolů. Tady se něco. Dobrý laky mám z toho ultimátky testový, no.
tady defuje, zuby nechty. Eli Champion is fallen. Jo, ultimátní, zabijí to všechno. Tak tady můžu poslat toho posledního, třeba na XP toho nebo něco. Jakože, nám budou stačit ti dva, no, kdo ví. A ještě bych měl na XPnýho toho třetího. Tohle tam asi pošlu spell, ne? Tak tam zabije, no to byl dobrý plošňáček. A rychle, zabijte ty nekromacery, než se to vyhýluje. Než se to, zabijte to, než se to vyhýluje. Nesmí se to dohýlovat. Plný defense 50%, menší redukcená attack speed. Nice. Tak drtím Blacky opůr, to je jaký dobrý. Absorb mana, jo. Já mám štyrku tady, okej. Okay. Uvidí se. Ten Blacky tam posílal hodně hrdinu. Proti mě. Ten můj se teda moc nenexpil, ale no. I když jako zabil tam hodně toho, no. A doufám jsem víc. Větší XP. Jo, ten on šel na mid, jo, ten můj hero, co jsem poslal na top. Ok, tak nevadí, jako přepušuju test tam, jako mají dokonce větší level. To neměl být problém. Jak tohle Blacky asi dá, no, ještě. Přežil to. Osmička, ok. To jde. Ne, já ho prostě nemohl zabít toho týpka. Unlucky. Ok, lodička jo, pěkně. Ok, tak pošlu tady ultimátního taky no. Rychle, musí, tento Ember musí fightit tu loď, ale hlavně. Ale dobré, na trojce to musíš dát, ne?
Hlavně musíš střílet do té lodi. Dobrý, to dá. Easy. Teď na bod. Jednoho hera. On je v pohodě. Tady trošku přeagroju. Udělám menší agro tady. Agrotripy. Já mám na 4 na mid asi. V tom. Takže maximální defense. To je taky nice. Ne, do té nemáte hlavně do baraxy. Tak mají i na všetku všechny baraxy, nice. Takže cancer, měl jsem nechat tam staknuté dole, jo. Scípněte, hrdinové, když ty můj debilní hero za to odešel pryč. Okej, okay. Mě trošku poničilo, ale... Ale by to mělo být OK, no. Mám ty možnosti. Já udělám camp ready tady. Měl by to být v klidu, no. To Blacky taky pushuje hrozně moc na testa, koukám. Kdy tady pošlu hrdinu radši. Když tam mám zautočený push. Nemám moc researchu test. To je celkom weak krasa. Weak. Skarlati jsou jedna z nejvíc OP ras právě. Oni mají třeba mají větší range na věžky, tak mají lepší agro na hrdiny, ale to není ten point ani. Oni mají až 50% šanci. To je hlavně nejvíc OP spell, totiž oni mají až 50% šanci na kompletní zablokování útoku na dvě jednotky, templáře a crossbowmany. Ty jakých je nejvíc. Takže to je prostě OP, oni ti vykantrujou půlku útoku na ty jednotky, že oni prostě nejdou zabít. A ještě když už je skoro zabiješ, tak ještě tady máš další spell, že potom až 40% šance na 9 sekund dostane 50 armoru z Zelot a Banner Bear. Takže zase prostě, za nich nemám ani jeden win, WTF, tak to je jedna z nejvíc OP ras ve hře, co děláš. Jak můžeš nevyhrát za tuhle rasu? Jako oni jsou třeba slabí proti mageům, protože nemá žádný anti-mage věci, ale jinak to mega OP. To nejde prohrát, ne? Jenom proti mageům a spell damage jsou slabí, ale jinak je jejich weakness, jejich slabost, ale jinak to rovně strong. Třeba když na ně pošle někdo ultimátní jednotku, třeba i toho třeba nějaká, která nemá úplně moc plošňáků, tak ona prostě útočí do těch malých jednotek a ona je nemůže zabít, protože každý druhý útok je i blokne ta jednotka, ty jednotky, takže a třeba tu waveku nezabije prostě bez plošňáků. Třeba ani ultimátní jednotka, protože ona má 100 000 damage, ale ona nedá damage žádný, protože jí to bloknou všechno. Celý útok,
To je mega strong jednotka. Celá rasa, celá no, je to strong. Celá strong rasa je to. Jo, nevím no. Bych potřeboval... Teď bych cípnul tenhle, anebo tam pošlou ten mátní hlas, no. A radši bych, abych cípnul, a tam jak ty poslat to dělání hlas na mleky. To nevím. A jestli bude test vyšší problém, nebo bleky bude větší problém. Já nevím, jestli je mi stejný, no. Kdo ví. Půjdu na topu. To teda jo no. A se pošlu taky ultimátního na testa. Přece než to vyklíruju, tak bude problém celá. Až tam hodně půjdu no. Možná to vyplošním. Mohl bych to vyplošnit. Tohle ten kazák to nedává nějak. Jak to nedává ten kazák. Ten kazaš. A asi to zapije na všetky nakonec. Ještě tohle nemám upgradenuté vůbec. Chci mít víc upgradeů, nemám vůbec upgradey, hlavně hlavní ani nemám pro všechny. Já se furt držím na tom midu, jo, tam ten můj týpek. Nebo typka. Je neskutečná bitva tohle. Neskutečně vyrovnané to je. Nikdo nemůže chcípnout. To má trošku lagy, ale... Dobrý. Ne, furt mám hrozný lag. Já jsem trošku altaboval teďka, tak třeba se to srovná. Dobrý. Já si myslím, že ta moje Sally White nezabije toho Kel'Thuzara, furt tam nějak drží. On Blacky asi dost pomáhá. Tomu. Testovi. A tomu jdu. This better be worth it. Já nevím, jestli 14. Tady ten hrdinka není moc naexpená. Bude hrdina? Jo, je to vlastně hrdina. To poslá hrdinu. A už mám dobrý lagy no, z těch jednotek všech tady jsou a z těch efektů. Dobrý lagy no. Dobrý FPSka. Mám dvě FPSka. 1,5. On mu zabil? Ty piču. Já mě asi zničí, já nemůžu nic dělat, no. Dobrý, už se to odlagovalo, nice.
Teď jste to vězničili o tom barakce, jo. Já musím asi použít tohle, jinak to nedám. Mě mi namlátili tohleto, jo. Vždycky začal mlátit do jiné baraky, úplně si to vůbec nevšimnu. Tak přežil, no. S minimem. Za týpek, no. Ta balisty na midu nastakované, no. Rychle, já potřebuji tady hrdinu. Zkaz se s tím topem, no. Jo, to snad ne, než se to k tobě dostane. A moje Sally je prostě na midu, točí na Blackyho tady z nějakého důvodu. To je teprve 15, jo, ten Ember, to je špatný. To je trapný úplně. Jaj, to asi obrání, no, ještě tam má věžku. Unlucky. Tohle ta Sally je tak postižená, ne, prostě je na mě, kdo tam bojuje s Blackým sama. Třeba by umřela. Nebo by to prostě pošla nebo něco, tam prostě se stakla o Blackýho, jo, tohle. A takovou smůlu, to není možný. To není vůbec reálný, to je tohle. A? Umřela, nice. Dobře, nice, můžu to přeagrovat. Vajíčko, čo mám Enrico. OK, démon je asi více úplně než Scarlet. Máš pravdu. Má moc magie. Nebo jsem schopný ho propušovat prostě, no ne, nešlo. Já jsem jít agresivně a to prostě nešlo ho zabít. To už to skápne, to Galio. Vyhýlnulo prostě. Je to už umřít? Už zapte. Konečně.
Dobrý lagy mám, no. Jo. Já vím, no. Tu více vajíček, jinak mám korunu. Korunu, jo. A unlucky. Tyhle, tři hrdiny. A demony vej, asi máš pravdu, Lullaby. Demony víc OP, nepodařil se mi pušnout Drainage ani díky tomu smetoval ultimátky, je to brouka sračka. Skarlety useless, proti démonovi. Demon asi counteruje Skarlety, no. Mám moc magie asi. Možná je lepší Skarlet proti něčemu jako je Worgen, no. Já si dobrý jenom proti Worgenovi. Tak tam jsem ho přesně chtěl poslat, že jo. Ale... už. Já běž hlavní, tak... už ne. Přežiju. Ještě. No jo. Unlucky. Abych řekl, dávo, tak vůbec skoro nesítím rozdíl. Jo, já jsem taky nesítil rozdíl, jsem byl jako normálně nemocný, jak bych měl chřipku a potom jsem akorát neměl čich. Jako Worgen, jako Skarlet asi kantruje jenom třeba lidi a Worgeny, no. Demon asi ne. Má moc plošňáků totiž. On ještě jel tyhle mage, že jo? Tyhle mage měl counter, on šel doslova counter na Skarlety teďka. Takže to udělá dobře, no, asi Blacky. Asi Skarlet není tak late game rasa úplně, no, spíš mid game. Že ty máš docela silný mid game, ale late to asi není tak dobré jako třeba Demon nebo jiné rasy, které jsou late game. Zombie div. Zombie. Jak zombie. To nechápu asi. Nebo že bych, možná si měl dát tenhle upgrade spíš. Tyhle dva upgrade, že bych měl dělat spíš. Aby to bylo jako instakill. A tak rejtem. No, no to je spíš na stack, no. Těžko říct. Jako Skarlet není slabý, ale už mid game. Ty musíš vyhrát mid gameu a v late, když si dostaneš, tak jsi even třeba s Demonem, tak to jsi govnu, protože Demon je prostě silnější v late. Skarlet je asi na snowball spíš, no, a na mid game. Hlavně counter je jenom specifická rasy, no.
Cítím člověčinu, doufám, že Maxi Pěstek zase nehledá někoho, koho by oskákal jako ten pesánek. Oskákal. Jo, Maxi Pěstek tady už nějakou dobu nebyl, tyjo, on byl podle mě. Pár jako streamů. Mám dojem. Já mám hrdinu na midu, jo, tam furt, on tam furt je. To já mlaknu. Já se nedefnu, mám takový pocit. Teda když, třeba ještě když se počká 10 vteřin, tak možná jo. Nebo teda spíš, že to nějak ještě přežiju. Tež to trounul jako vždy. Jo, jo. Ten to vždycky trouvne, když může být, když to nemusí vyloženě prohrát nebo tak. Bo já nevím. Tak nějak to asi funguje. To zní hrozně zajímavě. Ten vrček asi určitě neobráním, no. Já nemám žádný cooldowny prostě. Když lidi hrajou proti mě, tak mám milion cooldownů na dvou paraxech, já nemám nic. Učící úplní. Já to vlastně nezvládnu agrovat, no. Já mám moc jednotek. Takra. Unlucky. Měl víc goldů mám já, no. Ještě. Tak málo goldů, ne? Úplně. WTF. Ty vole. On má jenom úplně minimum upgradeů. No, docela dost, ale.